Přátelé, vítejte zpátky tady v Berouně. No, co nás dneska čeká? Řekl bych, že celkem dost věcí, protože vězení ještě zdaleka není hotové. A ono upřímně řečeno, až bude hotové, tak nás pořád bude čekat ještě docela spousta srandy. Protože a poněvadž... Proč tady furt není hotový? No dobře, to budeme řešit potom. Protože a poněvadž... bychom... mohli tohle vězení časem prodat a prostě a jednoduše postavit větší, jestli mi rozumíte. Tak, ale předtím, jelikož budeme chtít jednoho krásného dne i dílnu, tak bychom měli někde pěstovat stromy. A jako upřímně, měl bych přesně místo. A to tady. Tak. Tak jo, řekněme takhle. To mi přijde jako akorát velká velikost. Tak, super. Yes. No, jinak si myslím, že vězení dost dobře šlape. Jako jo, jsou věci, co bychom mohli udělat lepší. Fotka. Hezky. Ale to ještě neznamená, že není co vylepšovat. OK. Dobře, fotko. Tak jako, už tě úplně nepotřebujem. Tak. Jo, tohle to proč furt nefunguje? Jo, jasně, protože jsme zapomněli na to hlavní tady. Takhle, jasně. No jo, tak to je pak trošku problém, že jo? Tak. Páč, tam se prostě budou muset dát ten boiler, že jo? To je asi jasný. Tak. Tak. Perfektní. A to znamená, že sem pak budeme moct někam dát dílnu a všechno to dřevo, co už teďka máme na skladu, zpracovat. A ta dílna by úplně klidně mohla být tady. Jo, to si myslím, že bude úplně perfektní. 5x5, no tak to nevím, jestli to bude úplně perfektní. 2, 3, 4, 5, jo, ideál. Super lidi, super. Tak, tam ale teda budeme potřebovat pořádný dveře, jo, to je bez debat. A zároveň, když už teda budeme chtít pěstovat, no, dobře, ty stromy, tak možná ještě jeden zahradník se sejde. Super, výborně. Jo, tak to má být. Jo, tady pak zároveň rovnou uděláme pořádnou zeď, ale to půjde. Jo, ten boiler. Super, super. Takže elektriku tam zavedem, vodu taky. A víte, co jsme ještě mohli? Upřímně řečeno. Kdyby hořelo, tak tohle. Hasicí, ty. No, jak se tomu říká? Hlavice. Tak, prostě automatický hašení. To mi přijde jako celkem šikovná věc. A neříkám jako, že bychom se bez toho asi neobešli, tak jako v nejhorším by nám schořelo pár vězňů a tak jsme v Berouně. To jako není zase tak překvapivý. Podívejte se, už přichází pošta, super. Tak. Přece jen by asi bylo o maličko lepší, kdyby to šlo líp, že jo? Kdyby jsme nevyhořeli, rozumíte mi? Jo, možná. Tak jo. Takže takhle nějak. Jo, takhle. Úplně přesně vedle. Ale v pohodě. Bože, já jsem zase slepej. Jak moc jsem slepej? Jo, tohle. Tak, super. Aha, zároveň si to prostě potřebovat tady, v kuchyni hasit. A tam to asi potřebujeme víc. Upřímně řečeno, tam člověk nikdy neví.
asi nebude od věci udělat i tady, páč člověk prostě nikdy neví, jako. Jo, to mi asi rozumíte. Tak, tady až se to udělá. Asi nebude od věci nějaký malý hasicí přístroj i tady. Přímě i nemocnice by ho mohla klidně mít, jako. Tady by rozhodně měl, no. To je blbost, že jo, asi u elektriky tam spíš, jak to pak hasej hasiči. Dobře, to ne. Ale tak jako zatím to asi bude stačit. Troufnu si říct. Aspoň teda jako doufám. Tak jo. Bezvadný. Už to furt nefunguje. Jo, no tak oni to nedodělali, že jo. Nebo já jsem to nedal, tak fajn. Tak, tady už se na tom dělá. Tak, ale tady nemají teplou vodu. Jejda, mane. No tak to budou mít za chvilku, ale teda jakože by bylo hezký, to asi úplně ne. To věřím, že tahle část vězňů nebude úplně spokojená. Respektive věřím, že nebudou vůbec spokojení, ale tak už to bývá, že jo. Opakuju, prostě nejezdíte do Berouna na prázdniny. Nebo tak jako někdo možná jo, ale... Řekněme, že normální lidi do Berouna nejezdí na prázdniny. Normální sem jezdí dělat úplně jiný věci. Najmeme si ještě jednoho pracovníka tady, aby pomohl trošičku s tou instalací. Tady teď to bude strašně moc. A když jsme v tom, tak potřebujeme bezpečnostní místnost. Tak. Rozumím. Takže. Takhle. Takhle. Tak, konečně budou mít naše stráže vlastní pořádnou místnost. Což je strašně super. Tak, tady budeme mít panel na kamery. Možná spíš takhle. Tak, tady budeme mít na telefony. To je strašný, takový tyjo, Big Brother docela tady. Kde jsou věci na dveře? Já to musíme vyzkoumat. Jo, to musíme vyzkoumat, no v pohodě. Se zase tak jako úplně nezlobím, že jo? Chápete? V pohodě. Není problém. Tak, a už bychom si měli pomaličku najmout i právníka. To by mělo dost pomoct, jako upřímně řečeno. Tak, ještě by se mi možná líbilo, kdyby tady si mohli hoši tak jako trošičku dáchnout, chápete? To je taky důležitý, ono se to nezdá, ale je. Bude fajn, kdyby tady měli... tak, ať si můžou dát sodovku. To je prostě důležitý, že jo? To víme všichni. A jako jo, já si myslím, že tohle bude zatím dobrý, zatím to bude dostačující. Tak, všechno je asi v pohodě. Jo. Tak stromy, vyrostíte, musíte vyrůst. Jo, hele, super, super, super. Dílna bude hotová za chvíli. Respektive základ už hotový je. To je super. Jo, to se mi líbí, to se mi líbí. Já koukám, že lavičky se hnedka zaberou, co? Víte co? Je-li to tak, že prostě o lavičky je největší zájem, tak to asi není nutně problém, protože tři ještě můžeme přidělat. Tak. Hele, hele, hele. Chlapi, dobře cvičíte. Výborně. Ale já mám úplně jinou otázku teda teďka. Jako takovou technickou. Kingu. Trahejle. Jak to, že jsi tady takhle stranou? To se mi úplně nelíbí. Jako pojď. Nemáš co dělat takhle stranou, jo? To buď opatrný trošku. Tak, všichni víme, že jsi tam něco připravoval, jo? Nějakou strašlivou věc. Tak, tady bude muset být i ten strážný, to je bez debat, ale těch teď máme dost, takže je to v pohodě. Tak. Jo. Takže, pily. Takhle tři. Tak, věci na tabule takhle. A dáme i jeden tady ten řezbářský stůl asi. Jo, kdyby náhodou někdo jako na tom uměl pak pracovat, tak jako by to asi nebylo úplně od věci. Takhle, tak. No, já budu spokojený s tím. Ale úplně se mi nelíbí tam ta podlaha, jako, abych řekl totální, naprostou pravdu.
Protože to přijde jaký strašně tyhle nebezpečný, jo. Tohle je lepší. Tak. Jo, v to jsem přesně doufal. Tohle tu vlastně vůbec nemusí být teďka. A upřímně řečeno, ani ty dveře tady nemusí být. Jo, nic proti ním, ale nemusí tu být. Tak, to znamená, co to znamená? Spoustu věcí. Jo. Jo, tohle jsem se chtěl podívat. Aha, jo, můžou tam chodit, super. Tak, bezvadný. Jo, koukám, že Fred tady utí, vyklízí, to je dobře, uklízet se musí. Hele, v pohodě, jako prostě, kdybys nedělal kraviny, tak máš pohodu. Jo, tak se nic neděje. Tak. Prostě, jo, tady by to chtělo to. Ale nevypadá to dobře, super. Nebo nevypadá, nevypadá. A tak to jsou maličké věci, jenomže tady uděláme tohle, chápe? Jo. No tak jo, tak asi dobrý. Asi dobrý, nevím, co dělám. Tak, já on to měl asi maličko jinou barvu. A to mě zmátlo a to by nebylo dobrý. Tak jo. Proč náš zahradník musel ke zbraním, to se trošku divím, ale ptát se nebudu. Počítám, že naši zaměstnanci, milí obyvatelé Berouna, vědí, co dělají. Tak jako bylo by divný, kdyby nevěděli. A máme už i na ty telefony tady. Nemáme, že jo? No tak teď budeme mít, super. Jo. Je, už bychom měli být schopni dávat i serva na dveře. Což ovšem chce tohle, door control systém, jasně. Super. Tak. Jo, co to znamená? To znamená, že jsem zase úplně slepej, to je šílený už dneska. Úplně naprosto. Jo, počkat, ono to nebude tady totiž, to bude tady. No jo, no tak to pak jo. Tak, do zbrojnice nebudou žádný serva, jo, tam žádná automatika nemusí být. Tady jo. Tady by měla být. Určitě. Určitě. Jo. Ano, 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 ano. Takže. Tady. Tady nemusí být nutně. No to je zatím asi všechno teda. Jako troufl bych si říci. Tak, až to tam nainstaluju, tak už to můžeme rovnou dát. Teda jako napojit postupně, že jo, rozumíte mi. Až to bude. Což bůh ví, kdy bude teda mezi náma. Ještě nikde není co. No dobře, tak počkáme. Myslím, že můžeme být celkem v klidu. Hele, první už tu je. No, světa tady asi bude potřeba fakt hodně. Jo, tady se pracuje, takže jako se světem fakt nebudeme šetřit. A samozřejmě bychom mohli, že jo, klidně můžeme šetřit se světlem, když se nám bude fakt chtít, ale asi by to nebylo úplně jednoduchý teda, jo, mezi náma. Jo, super, ty kapacitátory už fakt potřebujeme. A dokonce mezi náma si myslím, že budeme potřebovat ještě víc. To prostě není žádný velký joke. Tak, tady už to za chvilku. Ano, krása. Jasně, máme tady až moc dřeva. No to nevadí nutně, že jo? Takže. Tak jo, 6 lidí tady může makat, to je dobrý, to je ideál. A musíme ale taky udělat programy, aby tam mohli pracovat, že jo? Workshop safety, ano. A carpentry, no, zatím stejně nikdo nemá zájem, tak to nebudeme hrotit. Aha, tak a potřebujeme ještě kamery umístit po vězení. No to není problém. Takže příliš nevidíme tady, kde se schází lidi na modlitbu. Nelíbí se mi, že nevidíme tady, kde se připravují dopisy.
Možná by nebylo od věci mít jednu kameru i tady, ve té společné místnosti. Možná... No... ještě aspoň jednu by to chtělo někam dát, aby jsme nevypadali blbě. Možná by to nebylo od věci ani tady. Tak. Ty ono, jich to po nás docela dost nekoukám. Tak jako budíš, že jo, já s tomu nebráním. Můžeme jednu dát sem do návštěv, protože tam to jako může být šikovný. Pochybuji, že by nikdy nikdo nebyl tady teda, jo, ale můžeme tam jednu dát. Jo, dobrý, hotovo, super. Perfektní, tak to má být. Takže, serva na dveře, jdeme napojit. Ano, prosím. Jo, tohle je super. Tohle jsme měli mít už strašně dávno. To je jako celkově jedna z nejšikovnějších věcí na světě, jo. Tam není co řešit. Tak. A ještě někde? Asi ne, že jo? Jo, já si myslím, že ne. Možná si ještě něco vzpomenu, ale dobrý. Tak. Kamery. Určitě. Aha. Tak. Super. Jo, jo, krása. Plná nádhera. A ještě samozřejmě potřebuje napnout teda telefony. To jako je šikovný. Aspoň si něco dozvíme, co se děje ve vězení. Jako jo, zní to sice hrozně, ale prostě tohle je důležitý, že jo. To jako nemůžeme jen tak nechat vězni, aby si volali, panebože. Tak, nebo jako můžeme, že jo, jenom ať si volají, ale... Jako jestli třeba budou řešit takový věci jako drogy, chápete? Tak to prostě ne, to v žádném případě. Tak. Je, to jsem nechtěl. Tohle jsme chtěli. Tak jo, super. Což znamená, kde máme nějaký další grant? Abych se tak jako hloupě zeptal. Tohle bychom mohli... No, tohle nechcem. Dělat pokusy na vězních sídlem, to je ošklivý. Třídu udělat, to může být fajn, jako. Ale asi počkáme. Asi bych s ním úplně krutě nečekal. A proto počkáme, chápete, to je jednoduchý. Tak, koukám, že stromy už rostou, to je super. Za chvilku se nám začnou učit vězni na práci. A myslím si, že je na čase. 20 litrů za rozšíření, jo. No ale jo, potřebujeme další vězeňský blok, jako brzo. Myslím, že by se ještě uživil na té jedné kuchyni. A jídelně. Nebo ne. A víte co, já si myslím, že jo, já jsem optimista. Tak, koupíme to. A tím můžeme pohodově vzít další grant. Tak jo. Yes, tak to bude otázka číslo jedna. Dobrý. Když se uděláme šťáru, jsme dlouho nedělali šťáru a člověk je vždycky překvapený, co všechno se během ní najde, že jo? Jako to všichni známe, kde je, jo? Tady. Hej, už možná propustili, jo? Nebo bydlí jinde. A já si myslím, že to je ve... Hele, oni ho přemístili, no chudák, hej, jo. Tak, jak to vypadá? Jo, docela pohodička zatím. Tak. No. Jako celkově vzato. Tak. No. Myslím, že to není tak špatný. Tak, co ty předběžný propuštění? Někde to bylo vidět, že jo? Ten program, jo, tady. No a tři už prošly, super.
Jo, ten plot už se dělá, což je vždycky fajn. Tak, možná bychom mohli takhle udělat i pár židliček venkovních. A když jsme v tom, tak, ať se tady může procvičit víc lidí naraz, to bude dobrý. Tak, to bude dost pozitivní, řekl bych. Horší, že sem se asi fakt jako obecně nedostanou. Dobře, to uděláme asi jinak teda. Ale už se učej, už se učej. Super. Tak, snad jim to nějak půjde. A zdá se, že tady můžeme klidně strhnout už plot. Super. Výborně, no lidi, ale další blok cel nás bude čekat asi určitě až příště, protože dneska už bychom to prostě realisticky za to nestihli. Takže prozatím se s vámi loučím. Uvidíme se u dalších dílů a budu se těšit. Naschledanou. Mějte se.